tady na to už jsem si zvykl. Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u nového dílu ze hry Shadowgun Legends a jedná se o předposlední díl, takže doufám, že tady opět zanecháte super ohlasy. Každopádně nám už to začíná, protože v dnešním díle se chci zaměřit na to, co už jste určitě poznali podle názvu tady toho videa, a je Call of Duty versus Shadowgun Legends a v pozadí poběží hra, dneska hraju s Nikoverdem opět s fanouškama 1v1 a nejsem úplně na to úplně přichystaný, protože tady v tom díle bych si chtěl docela dost jako o tom popovídat, protože pročítal jsem zase komentáře, který čtu opravdu často, nenechte se zmýlit, ale každý, troufnu si říct, že opravdu každý komentář, který mi přistane na kanále, tak se ke mně dostane, tak byl od Filipa. A Filip tam právě se ptal, jaký mám názor vlastně na Shadowgun Legend s... Sakra, já mám brokovnici, to není úplně dobrý nápad pro mě. To není úplně pro mě moc dobrý, protože jsem jednak levej, že jo, to víme. Au, tyjo, teď by to chtělo utíct. Já jsem fakt dřevo. Ah! Do prčisa, nejsem vůbec se rozehrátej lidi. Ne, že by to teda tím bylo, ale fakt nejsem. Tyve, dobře mi utíká. Mi sebral i ty náboje. Ou, co to má? To má nějaký granátomet. Ne, teď umřu. Jo, umřel jsem. To nám to vůbec dobře nezačalo, ale dobrý, já se rozejbu, to bude v pohodě. Každopádně, chtěl bych si popovídat o Call of Duty versus Shadowgun Legends, protože jsem Filip právě na to měl dobrý dotaz. A já jsem si jako říkal, že tady ty hry úplně jako porovnávat nejdou, ale docela jsem se zmýlil. Řekl bych, že jdou a řekl bych, že jdou fakt jako, že dobře. Nice. What? On mě zabil granátem potom? Nebo co to po mně hodil? Tak to jsem vůbec nepobral, ale tohle je dobrá mapa, ta je malinká, takže po sobě hned jdeme, to je super, to se mi zamlouvá, nice, super. Lidi, my se k tomu snad nedostaneme, ale Call of Duty versus Shadowgun Legends, jaký na to máte názor, i hned dolů do komentáře, protože jsem na to strašně moc zvědavý. Já jsem nad tím trošku přemýšlel a dostal jsem se k jedné věci, že každá jakoby hra má svoje plusy a mínusy, ale teď jde o to, který ten koncept se vám prostě zamlouvá jakoby víc, protože mi se tady líbí, jak jste jakoby jste v menu, máte tam takový městečko, hele, zase to po mně hodil, že jo, si musím k němu dostat co na nejblíž, teď mi dobře zdrhnu, tamhle, tak já půjdu semhle. Že se mi líbí, jak tam máte jako volnou ruku, můžete se vlastně pohybovat v takovém tom malinkém městečku, můžete se tam opít, dělí tam různý blbosti, můžete jít dokonce i do vězení, pokud jste neviděli, tak opravdu to jde. Já vám to když tak ukážu na konci tady toho videa, ale jsou tady i ty minihry právě. A já když jsem se bavil, já jsem byl vlastně teď na 4Games, pokud mě sledujete na Instagramu, tak o tom víte. Já jsem byl teď na akci 4Games, kde právě Shadowgun Legends tam byly taky. A bavil jsem se tam právě rovnou s těma vývojářema, takže pro mě jako takovýho super prostě zážitek, super akce, měl jsem možnost nahlídnout zase prostě za tu oponu té hry a bylo to mega super a vlastně jsme se o tom nějak tak bavili, že vlastně Call of Duty je trošku taková konkurence této hry a já jsem si to fakt jako úplně neuvědomal, ale je to tak prostě, Shadowgun Legends musí opravdu čelit hráčům typu vlastně Call of Duty, nebo ty, co hrajou Call of Duty, protože je to opravdu jako jejich, teď mě netrefil, je to opravdu jejich jakoby prostě hra. A teď jde o to prostě, tak tohle byl mega kousek. A já vám potom ukážu ty minihry, ono je tak v uvozovkách jako blbý, že se otevírá právě až postupem času, že se vám to vlastně neotevře hned, právě třeba jak si kradete vlajky, anebo různý další ty módy. A máte tady vlastně i tu kampaň, která je vlastně super, a to bych vlastně řekl, já jsem o tím netrefil. Tak teď jsem měl taky kliku, 7 životů mi zbylo. 4-3, minuta do konce, to už bych možná mohl utíkat jenom. Ne, půjdeme hned. Ta kampaň, ta je strašně super a jsem zvědavý, jestli má právě přibýt do Call of Duty a teď se podržte, protože jestli jste to nevěděli, tak opravdu má být kampaň lidi v Call of Duty, má být přidaná, já jsem poslouchal kluky z Vortexu a ty to právě zmiňovali,
že má být kampaň přidaná do Call of Duty, takže na to se strašně moc těším, jsem zvědavý, jak to vlastně bude, jak to bude probíhat, co tam bude možný, co tam nebude možný, bude tam Kapitán Price, nebude tam Kapitán Price, protože teď vlastně, když sleduju Call of Duty na počítači, tak ta kampaň mi připadá strašně super a rád bych to uvítal v té mobilní verzi a hrozně se mi to jako líbí, ale pojďme se teď vrhnout na tu menu a celkově si to o tom trošku víc popovídat, protože teď jsem byl možná takovej roztěkanej, úplně nevím, co jsem řekl dobře, co jsem neřekl dobře, ale je to strašně těžké jako nad tím přemýšlet, sledovat do toho tady text, scénář, který tady mám. Takže když tak to omluvte. Každopádně, pojďme se vrhnout tady na to městečko, protože to je ta hlavní věc, co se mi právě tady na Shadowgunu hlavně jakoby líbí. Jak tady vidíte prostě ty bannery, tady máte reklamu právě na ROG Phone 2, tamhle na ten Big Shock, kde vlastně probíhá ta spolupráce teď. Takže tady ty věci okolo se mi strašně moc líbí. Máte tady prostě i takový v úvozovkách blbosti, podepisujete tady smlouvy, vlastně kontrakty, díky kterému dostáváte vlastně herní měny. Tamhle vzadu je kasino, kde můžete hrát. Jako je tady toho strašně moc. Tady je vlastně ten doner kebab. Tady si můžete prostě opít. Tady když si něco dáte, tak můžu si tady dát třeba Big Shock, můžu si tady dát tamhle pivo. Můžete se prostě opít. A pokud budete dělat nějaký borda, tak budete do vězení, kde budete třeba 5 minut jako zavřený, takže takovýhle věci tady prostě jsou. A teď hned, jak jsem právě přišel do toho kasína, tak vidíte, jak to prostě zpomalilo. A je to strašně super, je to strašně super. Kolik ti je věk? No vidíte to. Kolik mi je? 24 mi je, bohužel. Není to sranda, lidi, není to sranda, už je mi moc. No a tady prostě máte, koukejte, tady se raduju, jak vyhrávají lidi prostě na automatu a takhle, takže dneska to hrát nebudeme, když tak pokud máte zájem, abych si tady zahrál kasino, tak to, ale já bych si dal dneska ten duel zase, ještě jednou teda ten duel, ještě dáme Niko Verdovi šanci, jako jsem docela překvapený sám za sebe, že jsem vyhrál, ale protože Niko Verd je opravdu dobrý, hráli jsme spolu za kamerou, takže on je top, to já rozhodně nejsem. Takže dáme si ještě jeden ten duel, dáme si rozhodně ještě jeden ten duel, ale tohle se mi tady líbí a právě i Nikovert to psal a myslím si, že vy, co hrajete Shadowgun, tak máte stejný názor. Kampaň, je tady kampaň, která je sice krátká, ale je super, máte tady prostě zbraně na kupování, získáváte různý ty věci, které si potom vylepšujete. Tohle je za mě prostě jako dobrý, tohle je za mě dobrý a když se podíváme ještě teda na ten multiplayer, protože ten multiplayer to je hlavní asi. Ne, toho jsem nechtěl, nechtěl jsem myslit, ale počkej, vyzvednu obměnu, bratři v ohni, jo, my jsme v minulém díle, pokud jste neviděli, tak někde vám tady vyskočí odkaz, protože my jsme opět s fanouškama jsme přijeli bratři v ohni, jsme udělali a udělali jsme to za dobrý čas, ty, oni mě potom chválili, nevím, jestli to dělali jenom kvůli tomu, že jsem to já, ale prostě bylo to dobrý, bylo to dobrý. Hele, tady máme klan, pak tady máme podzemí, tady je Bar of Wars. Tady se mám prostě týmový PvP, tady se mám otevírají přesně potom právě ty věci, když si dáme váleční hry, tak já jsem se o tom právě bavil s lidma, právě s vývojářema, tady Shadowgun Legends a tady právě Capture the Flag, to je strašně super, za 125 000 zkušeností a to je právě ta hlavní to, to bych jsme si když tak mohli zahrát v tom příštím díle, já si to pokusím otevřít, ale hlavně, co je tady úplně top, tak jsou arény, ty jsme hráli teď, ale tady jsou zlatý arény, my jsme hráli bronzový, pokud se nepletu. A je tady ta nejtěžší mise, kterou vlastně hrajete v kooperaci a to je to společné vědomí. A to je tak strašně těžký, je to fakt mega těžký, úplně mi to popisovali, jako je to mega, ale tohle je ten přesně ten multiplayer a v tom multiplayeru podle mýho ten Shadowgun ještě trošku zaostává. Já tady Niko Verda vyzvu, teda na druhou hru, uvidíme jak to dopadne. Tak, konečně jsme ve hře, proběhly nějaký menší problémy. Ale tohle je čistě můj teda na to názor, že v multiplayeru zatím ještě vede, ale něco se chystá, nemůžu říkat co, nebo ne, spíš nevím, co z toho mám říkat, takže radši nic říkat nebudu, ale pokud se nám vlastně zajímáte o celkově o Shadowgun Legends nebo o vývojáře z Madfingers, tak asi víte, hele, jak mi dává ty kopance. Teď jsem chtěl zrovna říct, že úplně nebylo dobrý si vzít Broxnu tady na tu mapu, protože už je poměrně dost velká, pokud mě uvidí přes ten most, tak jsem v čudu. Ale dejte mi vědět váš názor, budu za to strašně moc rád a když tak i klidně, co byste chtěli v příštím díle, já ten mám něco připraveného, ale uvidím, jestli to vyjde, ale chtěl jsem vám ukázat tady tu novou zbraň, kterou mám. Oh, jak je ta lepka vepředu, to je kruto přísný, to je kruto přísný. Niko Verde, kde pak tě máme, hochu, to je dobrý, a tady tě máme. Jo, hele, on má teď tu broxnu a doprčic. Ta kope hodně dobře, hele, zase to po mně mrsknul ten granát. Tentokrát už ne. To je špatný, utíkej.
Ne, ty asi ty náboje tady do toho vyplýtvám, já jsem osel, tyjo. Au. Rychle, utíkej, ještě, že ta Broxna mě nedošáhne, tyjo. Jde po mně? Nebo mě nějak obchází? No jasný, že mě obešel. Oh, what the fuck? Do prčic, co to bylo? Něco takovýho tady vážně existuje? Lol, kámo, dobře ty. Tamhle tě máme, já už mám teď sám nabitý. Teď dostal hezkou. A teď jsem mu nedal na cestu. No hele, jak se tady hezky schoval. Už jsem myslel, že to na něj nedošáhlo do prčic. A zase, kolik mi zbylo? Já mám fakt kliku tady v tom zápase. Já mám fakt kliku do prčic. Ale dost mě to baví, lidi. Dost mě to baví. Protože je to dost jako o přemýšlení. Já vždycky, když jsem to hrál, ne s fanouškama, ale podle mě s botama, protože ze začátku hrajete s botama, tak to nebylo ono. Prostě nakonec se stáli proti sobě a bylo to takový o ničem. Ale tady mi to připadá super. Hele, a on si dal zase tady tu věc. Já si tady píchnu tu lékárničku. Nice. Teď se mi fakt daří a to jsem rád, jo, protože ve videu se vám musí dařit, jo. Za kameru klidně prohrávejte, ale na video to musí být ono, jo. To je prostě zápas. Hele, a máme tady zase náboje. I když mě to s tou zbraní úplně nešlo, jo, ale já myslím, jo, teď nevím, jestli je legendární, ale epická je určitě. Epická je podle mě určitě. A já jsem si říkal, jo, jak mi to s ní půjde a ono to moc nejde. To byla škoda, ale co to zase měl, on měl zase nabitou nějakou tu super schopnost. Já mám tady to odhazování a tu lékárničku a podle mýho, on tam má právě nějaký věci, ani nevím, co to je, ale je to 3-2 a docela se bojím, že teď zase dostanu. Já jsem si možná měl sem nechat, aby jsem umřel. Aby jsem měl to odhození právě teď tady na ten poslední souboj, protože teď mi to bylo, co si budem povídat, teď mi to bylo docela k ničemu. Ale aspoň tady máme zase. Když, jak jsem říkal, tady s tou zbraní mi to moc nejde. On musí teď po mně, 8-7 vteřin. Já si sem nedám lékárničku. No. Klobouk dolů, lékárnička nepomohla a to bylo mega dobře zahraný. Já už jsem chtěl říct, jak si tam dám lékárničku a odbráním to tam, ale Nikoverde, klobouk dolů, remízka. Každopádně, já si myslím, že pro dnešek to stačí, já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád. Napište mi dolů do komentáře, co říkáte na srovnání Call of Duty versus Shadowgun Legends, jaký jsou výhody, jaký jsou nevýhody. Mám pocit, že trošku kostrbatě, ale nějak ze sebe jsem ty pocity vydal, že víte, co si o tom myslím já, teď mě zajímá, co si o tom myslíte vy. A my se uvidíme příště, ještě jednou vám děkuju a zatím ahoj.